Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z Robloxu. Dneska to bude spolupráce s jinýma lidma. Upřímně, já nemám nervy na tohle, ale rozhodl jsem se, že to natočím. Každopádně dejte like a odběr a my jdeme na to. Co to bylo za chlapa? Každopádně nevšímejte si mého skinu, to je soukromá věc. Takže, potřebuji, abyste... prosím. Nevěděl, že v začátku to bude také o nervy. Hej! A pojď sem a klikni na to. Hej, tak ty týpku, prosím. Nemusíš tam stát. Jo! Borec! Já ti propustím. Tak. Hop. Náhodou to jde docela lažně, hele, já myslím, že tady prostě to bude o nervy, ale jako hodně. Jsem neuvěřitelný, fakt neuvěřitelný. Nestrkej mě. Tak, já tam půjdu. Drží to. No vidíte, jak se tím týpem jde spolupráce, no tak to se nadšenej. Tak, ty mě propustíš, já tě propustím. Jednoduché, tak. Teď to vím, to je tohle. Tak. Tak, běžte nahoru. Ty mi pomůžeš. Kámo, ale tady si... No jasně. No tyjo. Yes, hele. Super, tak já se nedostanu nahoru, no. To je skvělý. Přestalo to. Yes. Super. Prosím. Dobrý. Yes. Pojď. Tak, teďka to podržíš. A já půjdu tam a vy mě nebudete narušovat. Tak. Jo, spavil jsem se jich. Ne, musím spolupracovat. Jak se jmenuješ? Vlados, podtržítko Roblox 222. Borec. To je snad první člověk, kterýho jsem viděl na tající minihře, aby se mnou spolupracoval. Wow. Podržíš to. Ne, ty to podržíš. Na mě nečum. Hodný. Modrý. Zelený. Žlutý. Ty vado. Tak, teďka já. Červený. Modrý. Zelený. Žlutý. Yes. Dobrý. Modrý. Když počkej, modrý nemusíš. Přeskočím, ne? Jako normálně bych to mohl přeskočit, ale... Žlutou, pojď. Yes. Zelenou ještě, pojď. Yes. Takže červenou. Kámo, prosím. Dobrý. Modrou. Žlutou. Zelenou. Tady toho týpka si musím dát do friendu. Prostě je neuvěřitelný s tady tím. Vlados, prosím, přijmi. Jupi! Takže. Hop. Červená. Hop. Žlutá. Hop. Osmudá. Tak, hop. Jo, pardon. Hihi. Jsme nejčumě. Tak hop. Hop.
Hop. Hop. Sakra! A hop. Tak pojď. No, výměna zase, hošku, hej, výměna. Hop. Jo, já musím. Tak, hop. Červená. A pojď, speedy. Uí. No. Ne! Proč volat znova? Mohl by být laskavě rychlejší. Nervy na tohle. Hop, hop, a ještě jelo, kámo, co máš za problém s chozením? Co to bude na dlouho? Jo! Výměna za to, že jsi mě zachránil. Modrá, červená, žlutá. Ježiš! Oh, sorry. Takže modrá, žlutá. Sorry. To byla červená, žlutá, červená, modrá, oranžová, tak. Až teď jsem si uvědomil, že jsem ty barvy úplně řekl úplně špatně. To jsem celý, ano. Tak jdeme, no. Se výmění na chlapečku. Hop, hop, červená. Vždycky mu dám 3 sekundy. 1, 2, 3, dobrý. 1, 2, 3. Teka. 1, 2, 3. Yes. No teďka už nepomůžu, tak já. Teď jsem skončil s kamarádem. Já vám to pak ukážu. To bylo Ne! Kamocio. Takže znova. Červená. Modrá. Zelená. Tak, teďka, co si týpek vybere za barvu červená, tak já budu modrý. Počkej, my nejsme označený. To je divný, ale OK, no. Počkej, to jsi moc daleko. Ne? Dobrý. Tak, hop. Tak to je debil, ale opravdu. Hop. Yes. Hop. Yes. Nepokaž to. Jo, hele, já jsem tady. Díky, tak jo. Ne. Ne. A já už nemůžu. Ne. Ne, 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 ne. Ne. To musí nějak jít. Ne. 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 Takže lidi, tady se bylo všechno. Já doufám, že se vám tady video nelíbilo. Dejte like a odběr a do dalšího videa. Čus, čus, čus.